Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation. Dobré ráno, tak tady máme další den, den čtvrtý. Tak jdeme zkusit projet kosovské hranice. Natáčíme? Jo, natáčíme. Vypadá jako pěkný přejezd, jsem myslel, že to tady bude úplná džungle. Co? Kamera. Já, motovlog. Čau. Číme, tak prvních metry v Kosovu. Nová země, ve které jsem ještě nebyl. Ceny jsou tady výtečné. 2 eura. Tak právě jsem si prošel tady místní knihovnu neboli biblioteku v Kosově, kde mají přes 2 miliony spisů uschovaných. Bohužel natáčet se vevnitř nesmí, ale je to rozhodně zajímavá budova. A teďka vyzkoušíme, jaké je to přespat v nejlevnějším hostelu ve městě. Takže tak nějak vypadá dnešní úplně. Fuck! Kurva! Tak to klouže! OK. Alright. Tak pojď, co to chytlo? Jo, good, thank you. It's a slippery asphalt. Asphalt.